Zdravím z lesa. Vyprávil jsem se dneska na náslech zase troubení jelenů, tak jsem zvědavej, už jsem na místě. Tady teda nebudu spát, protože to by bylo dost nebezpečný. Za prvý tady, tu tady tahnou vždycky, to je kraj lesa, za druhý je tady docela blízko, asi 200 metrů posed, takže nebudu riskovat, takže půjdu si udělat potom hamaku zase na to místo tam pod vsí, pod stavením. A jenom jsem chtěl tady, vzal jsem si sebou věc, kterou chci vyzkoušet. Sice zima na krku, takže budou víc ohýnky a víc asi bude lihovej vařič než plynovej. A já jsem se tak nějak rozmýšlel dlouho, jestli nejít tady do toho setu od... Nevím, jaká to dělá firma, ale propaguje to, nebo je tam na tom logo Davea Canterburyho, Pathfinder, Pathfinder School. Takže je to jeho nějaká aktivita. A sice je to tady ten set z toho nerezu. Já jsem s tím ještě neměl možnost dělat, budu s tím dělat zítra. Teď už nebudu na noc vařit, protože už je 6 hodin, takže nemá cenu. Já už jsem si dal v jedné restauraci, jsem se najet tady po cestě, když jsem se měl, takže maximálně nějaký čaj, ale uvidím. Ale chtěl jsem jako právě vyzkoušet, jak to bude fungovat, co se týče tady toho systému levětří a no je to dévětří, já si říct, tady vařič po to, jo, vyhovej a na to jde to, tady ten, to pítko, ono to pítko je to pítko, ale má to poměrně docela dost, kolipa to je, no 3/4 litru, což stačí bohatě pro jednoho člověka na jídlo, na pití, takže vyzkouším, viděl jsem tam různý ohýnky a takový, ale já to vyzkouším s lihovým vařičem, s tím titanovým. Mělo by to fungovat, uvidím. Je to z nerezu, je to poměrně tenký, mělo by to prohřát se a udělat prostě tady na tom ty plameny, že budou soustředěný či víc, protože oni stejně, když potom se rozhoří ten lihový vařič hodně, tak to volizuje až nahoru té ručce a tady to bude přece jen takový soustředění, doufám teda do těch otvorů, jo, protože tak se to na to postaví, tak teď teda až budu vařit, tak to ukážu. A tady je potom víčko, ale já ten set potom ukážu, až bude v činnosti. Je to zabalený v takové, tady se to zajišťuje, odjistí, zaklopí se to a ono se to jakoby zajistí to závětří v tom pítku. A tady je, potom se to dá do sebe a tady za to se dá potom, když se dá do obalu to víčko. Obal je, no, jaký je, už jsem tady zjistil, že párkrát jsem odevřel tady ten suchý zip a nějak se to, buď se to páře, a přijde, to je přilepen, nevím, jak to Dave dělá, asi to mrzká dost, nevím, uvidím, ale to je celkem detail. Je tady výhoda toho, že se to dá se vařit i v té butylce, v té čutoře. Má to bakelitový uzávěr, je to prej bakelit, co jsem tak na cizích těch zjistil. Těsnění to má jako dobrý a uvidíme, dá se v tom vařit, já spíš si myslím, tak nějak vodu na čaj nebo tak, jo, nebudu to dávat zatím do ohně, vyzkouším možná taky, prodávají se k tomu takový rozvírací kleště, aby se to dalo dávat z ohně, ale já to nebudu potřeba, když jsem sám, tak mi stačí, že si to, když v tom budu mít vodu a to pítko prostě použiju jako nádobu na vaření. Jo. Takže tady se takhle zatrá dát ten to víčko. Bylo zabalený zvlášť, nevím proč, jako když to dá takhle za to. Jo. Já se to bude vidět na kameře snad, jo. Protože za chvilku bude šero a já si půjdu stavět hamaku. Zatím nic. Ale prej troubí ještě, tak jsem zvědavý. Povídali o spodě.
Teď to má jaký kapsy, no. Já jsem si, že se do toho vejde ten vařič, nevejde se do toho. Vyjde se tam, já tam mám čaj a zápalky, zapalovač. Je to taková kapsička, no. Rozměrově pro mě málo zajímavé, jo. Takže já teďka si tady zbalím věci, co mám vyndaný a vyrazím si stavět hamaku a doufám, že dnešní noc bude hlučnější než ta před těmi 14 dny, nebo když jsem tu byl naposledy, možná víc. Tak rád bych, jako, abyste měli taky nějaký zážitek z toho. Podařilo se mi sehnat mikrofony, ale nakonec jsme zjistili, že nejsou kompatibilní s tím foťákem, takže bohužel na ten můj foťák jako nejde mikrofon, jenom nasouvací na sáňky na blesk, to blesk nemá, a kdyby to mělo, ta 60, ta Sony to má, ty sáňky, ale to je mikrofon zase stejně jenom na foťáku, ten je mi k ničemu. Já jsem měl objednaný duální mikrofony s dvouma šňůrama dlouhýma, ale prostě nebyla na to, byl tam ne mikro USBčko, ale mini, a to mini je větší a redukci se nepodařilo sehnat, a když by byla redukce, tak potom jsme sehnali jako na Google prostě takovou recenzi, že na tu ten Sony DSCHX90 nejde dát přídavný mikrofon, který by nějak vyhovoval těm mým požadavkům. Takže budu zase natáčet tak, jako jsem natáčel předtím. Takhle jsem dopad. Jsem si musel udělat tady. Udělal jsem si střížku, protože jeleně troubí, obloha, není nic moc. Takže já zapadnu pevně. No, pěkný. Postavil jsem si přístřešek, protože už jsem zalehl, ale bylo, nebe se zatáhlo. Nevím, jak bude. No, je asi okolo nuly zataženo, takže přece jsme trošku vejš, takže možná, že by mohlo i nějaký sněhový vločky, no snad ne, ale jsem na to vybavený, takže myslím, že by nebyl žádný problém. Moje oblíbená disciplína ukládání se do hamaky. Teda spíš do spacáku. Tak. Takže takhle to mám. Už nikdy nebudu spát s klidným svědomím, že to se mnou nespadl. mám takový pořád pocit, že to jednou prostě zase povolí, ale nedá se na to připravit, bohužel. Jo, takže tak, no. Já se pokusím. Také tma asi, že jo, na kameře. Tma a ticho, zlověstné ticho, s kterým jsem nepočítal. Myslel jsem si, že bude troubení, takové šmejdění v pořadu prostřeno. To teda jako mám jenom od manželky, na to koukám včas, na tu příšernost, ale ona to kouká z profesionálního hlediska, protože je z oboru vaření a gastronomie. Takže teďka bude náslech, jestli něco bude, ale jelikož je téměř půl jedný a nic se neozvalo, akorát jsem několikrát čurat, protože jak je ta zima, tak se tělo zbavuje těch tekutin, těch věcí, které nepotřebuje ohřívat, tak už jsem říkal oni, takže nepotřebuje ohřívat moje čuránky. Takže jsem byl několikrát
Já to teda nedokumentuju na rozdíl od jiných lidí, který to dokumentují aspoň zvukově a komentují to. Takže dobrou noc a ráno se zase uvidíme, doufám. Dobrý ráno, je 7 hodin. Kohouti tady dole pode mnou vsi úspěšně kokrhají, začali. Nezbudili mě, zbudilo mě nucení na WC. A což bylo v noci dvakrát, protože jak jsem někde říkal, že tělo se zbavuje přebytečných věcí, které by mělo ohřívat. Takže prostě se jde. A sede, jsem říkal, tam nebylo R. Takže sede ven. Tady v tom, nevím, do půlnoci se mi zdá, že je tak okolo té nuly. Teďka k ránu se mi zdá, že se oteplilo, ale je vítr docela velký. A noc byla klidná, zdály se mi sny. No akorát, když jsem šel prvně, takhle, než jsem zalez definitivně, tak mám vždycky takový zvyk, že obejdu si to místo, kde spím, jako jo, vždycky, jen tak mám takový zvyk. Tak jsem viděl lišku, jo. A teďka ráno, když jsem se šel vyčurat, tak jsem viděl zase lišku, to jsem na ní, to jsem měl čelovku, tak jsem na ní svítil. Ona šla blíž, pak, ale ta nebyla jako ten jezevec, jako byla dál, ale potom skočila z cesty do strouhy, takový, nebo no, to není strouha, prostě mimo cestu. Tak. No, to se mi zdálo, že tady je kousek pode mnou taková cesta do vsi, taková ta štěrková, že prostě po té cestě slyším kroky, ten štěrk je typický, to bylo v noci, tak jsem vylez, ale nic jsem neviděl, tak jestli se někdo vracel v noci od někaď pěšky a tady je to od nějakých prostě kulturních zážitků nebo něčeho pár kilometrů, není to žádný jako mezi lesama, není to žádný jako, že by to byla procházka v nějakém parku, takže nevím, jestli se mi to jenom zdálo. No jinak jako tady z té přírody si člověk uvědomí vlastně, jak je čas ten prostě raní jiný zase úplně než byl v létě, co se týče světla a projevů tady toho okolí té přírody, protože tady nebyl těch kohoutů dole v té vsi, tak je tu na absolutní klid, ticho, nic. V létě tu na jaře tady v těch okolních místech, jenom tady prostě z vás budí ptáčkové, jako je to rachot hrozné už třeba od 4 hodin nebo od půl pátý. No a teďka je tu absolutní ticho, doteďka tu bylo absolutní ticho, jenom vítr se tady pohrával s tou plachtou, kterou jsem se radši natáhl v noci, protože bylo zataženo a teďka je mlhavo. A teďka je tu mrtvo úplně, jako jo, akorát v noci nějaký noční tactvo mi tady, nevím, nějaký druh sovy nebo něco, byl to zvuk, který neznám vůbec a budu to hledat v nějakým tom zvukovém albumu těch nočních ptáků, protože to bylo zajímavý, bylo to dost blízko, ale byl to pták podle pohybu směru, nebo dva dokonce si povídali. Takže to jsou takové poznatky, no já budu ještě chvilku lenošit, protože ještě tmá docela a potom si udělám něco k snídani a vyrazím se podívat někam do lesa, no podívat se, protože jeleni netroubili ani brk prostě. Zdálo se mi večer, že jsem ho slyšel z dálky, ale z velký dálky a pak už nic. Slyšel jsem dobytek, hodně kač pastvin z dálky v noci. Slyšel jsem, což mě udivilo, mašinu nějakou lesní, jak pracovala na plný obrátky ještě okolo půlnoci. Nevím, co to bylo, jako nevím, jestli něco nakládali nebo to. A slyšel jsem dva výstřely, pochopitelně v noci pod mě, takže zase asi buď prase, což se smí střílet nočním videním asi, anebo nebo něco, co se střílet nesmí, ale
jelikož jsme Češi, tak se to stejně dělá, nevím, neznám ty zákony jejich, ale myslím si, že s nočním viděním se dají středně prasat a takový světlo, aby někdo střelil něco, normálně se mi zdálo, že nebylo, takže nevím, dvě rány prostě byly. No, takže tady mám tu plachtu nad sebou, no to je dobrý, že nejde takový vítr na člověka. No. Hanách, kdyby to někoho zajímalo. Hanách tarp, není to plachta, je to raz, dva, tři, čtyři, pět, šestiúhelník, šešoúhelník takový, protože tady to je úzký, já zkusím ještě přisvítit. Tady to je uší, jo. No a kdyby to někoho zajímalo, no tady je to potom, co mám hlavu, je to, no, se nebudu tady dělat most, je to prostě, je to širší, no. Tady to má tak 1,20 m, tady to má tak 1,80 m, nevím, mám ji už spoustu let a slouží mi věrně, takže u toho zůstanu a ještě půjdu chvíli venošit. Hlava neblídno, já se žemší. Vítr. A já jsem vyrazil vykonat velkou potřebu. A zařval tady dole jelen, ale tam dálce, jako tam, co je tam hlav v tom lese někde. A tam odsaď byl slyšet z jedno zařvání večer. Tak jestli se se mnou loučil, nějaký retardovaný. Oni to mají nějak prostě, myslím si, že začínají vždycky, když je začátek týdne, že to by ty slabší kusy, nevím. Nevím to přesně, abych nekecal. Tak jestli to tak mají, tak tuto byl nějaký hodně silný, protože asi už je konec, tady určitě teda. Protože dneska minimálně do půlnoci bylo ideální, zima bylo, jasno, hvězdy. A to bylo ticho, až na toho jednoho večera, a teďka ráno, já to byl ten samý. Takže já balím asi se budu podívat ještě na nějaký místa svoje. Měl bych vyzkoušet ten, jak jsem slíbil, ten set Dave'a Kentenberryho, tak uvidím. Plus mí a je šaro prostě. Jsem tam nějaký ptáček se ozve. Kohouti ze vsi. A po lidech ani památka. Já nevím, oni už tady ty ruftáci. To není něco škrivýho. Jsou známí moji, ale tak ty většinou už sem teďka nějak asi nebudou jezdit. A místní je tady, tuším, jenom jeden. Takže znamená ty kohouty. Jinak úkol, les a příroda a teď já. Nevím, jestli to bude slyšet na tom. Teď zařval zase. Dálky dobytek. Tam bude nějaký kus něčeho dole. Tam jde. Co tam jde? Nevím zaměřit. Tam pohyb. Hm.
Přece jenom ještě něco zajímavého, tady je jelení trus, čerstvej. A je to poblíž toho místa, kde jsem nocoval, dá se říct, tady je, teď to slyšíš jak krkavec dálce, tady je vidět taková pěšina přes silnici, tam dole je to stavení těch lidí, co tady jediný jsou tady obyvatele vlastně. Je to docela dost desný na takovýhle samotě jako bejt, protože sice je tu silnice asfaltová, tady si můžete klidně ustavit na silnici, něco nejezdí. Jo. No tady je vidět cesta, stezka, že tady přechází dolů na ty louky, tam dolů do těch lesů. No nevím, uvidím, ještě možná půjdu se podívat tady do lesu někam.